Dneska otevřu 800 star ropů a megaboxů. Tohle nejšilnější opening ze všech účtů, protože tu padlo mega moc věcí. Má tady zase jedničku, my brawler, let's go. Čím, kde máme, OK, nového legendárku, jo, je tam ta legendárka. Dále, 16. Káda, je tam Hypercharge skin, 0,009%. Začíná to menší pauzou, momentálně kvůli se nám chladí mobil v lednici, protože je velké vedro, 45 minut tady natáčím, takže jo, jdeme to vychladit v lednici. Takže tady měj like, taky odběr se slunečkem, aby ti neutekli další Brawl Stars videa a jdeme rovnou na dnešní video. Odprchovaný sám v 11 hodin vás vítá, protože teď si jdeme otevřít první várku megaboxů. Momentálně kvůli jsem na svým hlavním účtě a já před dovolenou doufal, že přidají se do megaboxů. Je 11 hodin a furt je nepřidali, takže jdu natočit bez nich. A zbytek uvidíte, až budu někde pryč. Takže na mém hlavním účtě už jste si vybral předchozí megabox. Jeden z nich jsem natočil a v něm vypadl Hypercharge Gem skin, což je velmi velké štěstí. No a pojďme konečně otevřít tenhle megabox. Mám tady 4 věcičky, takže uvidíme, co vypadá, a už vám tady svítí dvoječka. Kámo, já vůbec nevím, co tady může padnout, protože ráno už mám skoro každý skin. Pojďme na to, a je tam nový skin, let's go, Bull mi tam chyběl do sbírky, takže máme tady Raider Bulla, let's go, ten skin vypadá mega hezky. No ale pojďme dále, máme 4 věcičky, máme 3, a je tam zase dvojička, kámo, já jsem laker, další Dynamite skin, wow, ale ten se mi moc nelíbí, ten určitě já se nebudu využívat, je to za mě taková ostuda využívat tenhle skin, ale vypadá mega hezky, mega dobrý 2 megaboxy, jsem velmi spokojený. No ale to není furt všechno, máme tady další účet Samaty Jony, kde v tomhle videu jsem měl největší štěstí a podle mě stají skoro všechny věci, tak uvidíme, jaké štěstí budu mít u dalších megaboxech. Pojďme to rovnou otevřít, máme tam trojičku a OK, jsem unlucky, GG, pojďme si pro další, máme osmičku. Kámo, já jsem tady nějaký štěstí mám, kámo, OK, čtvrtí tam tady na čtvrtce, co tam je? A je tam skin, je tady klasický Ouchi skin, dále je tady, co? A jo, to je Sakura Spy, já jsem se úplně lekl. Reálně jsem myslel, že to je legendární brawler a to je reálně jenom Sakura Spy, který taky velmi vypadá hezky, ale úplně jsem se lekl, úplně jsem měl malém infarkt. Ale OK, kámo, a na konci tady máme klasický Pinosy, kámo, tak tenhle megabox byl velmi úspěšný. Pojďme rovnou na další Samuel 2.0, kde už konečně máme tady ty klasické megaboxy, které jsem se tady nevybíral. Pojďme si pro první, kde máme čtverečku, uvidíme, co tady padne, máme tady zase jedničku, let's go, nový brawler, let's go, konečně první mitika ve sbírce, nice, kámo, jsem velmi spokojený, na to je strašně malá šance, na rozdíl od starobu, tady fakt je malá šance, takže uvidíme, co tady padne dalším, kde máme, OK, 100 gemů, WTF, já jsem laker, kámo, what, kámo, OK, tak tohle opening je zatím brám mega úspěšně, co, what, 2000 XP doubler, co, what, kámo, já jsem laker, kámo, ještě tady určitě už se nepadne, kámo, já už jsem si využil štěstí, OK, dobře, tenhle skin nevypadá moc hezky, vypadá fakt hnusně a OK, mega hezká playerkona, kámo, tyhle 2 megaboxy byly mega, kámo, zatím tohle opening se docela rozšiřuje, jinak mě zajímá, OK, staropik, tady máme epickou, takže klasika, pojďme na další určitě, už konečně máme 4 megaboxy, které teď se otevřeme, co tady bude, máme tady 4, ve které nic nebude, OK, vidíte, že jsem se využil štěstí, a že tady určitě nic dobrého nepadne, máme tady 5, kde máme, OK, klasický tyhle peny, takže tyhle megaboxy nebyly moc dobrý, uvidíme, co bude z těch 2, prosím, super se, ještě něco dobrého by to chtělo, OK, tak tady nic nebylo, máme tady jenom 1000 coinů, potřebujeme ještě něco dobrého, kámo, potřebujeme něco dobrého a nechce mi to moc celou dobu, že jsem si využil předtím štěstí, kámo, what? Takže tohle účet nebyl moc úspěšný. By the way, nevím, jestli jste si všimli, tak už jsem pošlul další nové účty na 300 poárků, protože předtím jste viděli, že bylo fakt málo megaboxů, takže doufám, že jste to rádi, že jsem právě strávil 5 hodin pušování dalších 5 účtů na 300 poárků, protože bych opravdu chtěl, abych dělal ty největší openingy ze všech účtů a abych to nebylo tak, že by to bylo trapně na těch málo účtech. Momentálně pušnu v podstatě všechny účty, 9 tam byla a už to svítí na 6. What, kámo, a je tam nový skin! Let's go, ale já si myslím, že to bude Hypercharge, to si až strandu. Trošku jsem zklamaný, OK, tak tady jsou, OK, tolik pinů je co a dost, kámo. Právě mě Supercell totálně vytrulil. Já jsem myslel, že tam bude nový Hypercharge skin, ale jsou tady jen piny, kámo, úplně. GG, nechtěl bych, aby se to mi stalo na mým hlavním účtě. Buď něco tady padne dále, mám tady trojčku, ve kterém nic není. A Mythic Brawler, wow, jo, byl to free věc. By the way, točím to zvlášť, protože tyhle megaboxy končí za 10 hodin a mě to právě vychází v tom, že budu na cestě v té chvíli, takže já nemám jistotu, abych to do té doby prostě natočil. OK, mám tady 2, my nemáme novou legendárku, jo, je tam ta legendárka!
Let's go! Nová legendární brouna, to je strašně malá šance. Do toho něco 0, něco. Kámo, já jsem lakér a je tam další skin. OK, tenhle hnusný skin. A kámo, nová legendárka, what? Kámo, já jsem lakér. Ale Supercell mě nechcete domluvit, ale nemám jistotu, že by v té chvíli byl doma. Máme tady další Umbrowera. Další epika, kámo, já jsem nějaký lakér. Ale reálně mi prostě Supercell nechce domluvit. Reálně chci jenom říct, že prostě nevím, jestli v té době budu doma, jestli budu mít čas na to dotočit. Máme tady další mytiku, jo. Ale reálně tenhle účet byl nejvíc šílený. Doufám, že stejně šílený bude Lucky for Brawl, kde mi vždycky padají ty nejlepší věci. Tak doufám, že tady jsme mi štěstí. Zatím tady máme troječku, zatím nejhorší megabox. A tak doufám, že jsme tady bude něco. Máme tady pětečku, tady nějaká šance je. Je tam nový skin na kultíčka. Megabox a to je všechno. Další megaboxy, kde máme zase čtvrku, ve kterém nic není. Tak jak jsem si myslel, tak tenhle účet byl nejvíce nad lucky. Pojďme na další účet. Co tady padne? Máme tady troječku. OK, na poslední, na trojce byla skin. To se vůbec nečeká, že na trojce nějaký skin bude. Dva megaboxy, máme tady pětečku, kde máme tyhle věci. Další věc, máme šestku, nice, co tam bude? A nic tam není, kámo, to je šestky, jsou tak fejkost. Další účet má skoro 5000 poharků, takže tady mohlo padnout něco zajímavějšího, jinak tady jsem dělal předtím opening. A myslím si, že to byl jeden z těch nejvíc unlucky openingů, kámo, tady reálně padla dvojka. Reálně mi teď padla dvojka, kámo, tenhle účet má reálně prokletí. WTF, kámo, tenhle účet předtím měl nejvíc unlucky a teďko tam padla dvojka, kámo, a tady taky nic. Hej, tenhle účet, kámo, má prokletí, neříkám nic. Jdeme dále, kde máme čtverečku, tady nic. Reálně nevím, co k tomu mám popisovat, kámo, tady zatím nic zajímavého nepadá. Ale jako užívám si to, nevím jak vy, ale fakt si to užívám. A tady šestku, kde máme novej OG skin. Jediné, co mi tady trvalo, tak tady padají skoro po 9 jako na ostatních účtech. Máme tady další skin, os, kámo. OK, a ještě něco svítí a nejhorší skin. Dole, 16, kámo, what? Kámo, tady bude hypercharge skin, kámo, takové velké číslo se ani nevlece a je to hypercharge skin. Let's go, já jsem laker. Hej, na to je 0,009, to je ještě další skin, kámo, dokonce dva skiny. Kámo, tak tohle je mega štěstí, pane. Jsou tady teda všechny piny, takže už tady po zbytek nic nebude. Ale co to je, tady se reálně to ani nevleze. A jsme tady vidím příklad nejhorší a nejlepší skin. Ale kámo, to byl nejlepší megabox. Doufám, že tady padne ještě něco dalšího, mám tady šestku, ve které máme další Leprmo skin. Reálně to není ani jeden, tady máme ještě druhý skin. Kámo, já jsem jak orikovaný. Hej, já super orikovaný. Dobře, nevadí, kámo, i to je i taky to třetí skin Riko, ve kterém tady už něco nebude. Chtěl by to ještě nějaký jiný skiníček, máme tady čtverečku, ve kterém nic máme. OK, takže jsme měli štěstí, neštěstí. OK, super, jsem řekl, že ne. Doufám, že stejné štěstí budu mít jako na jiných účtech tady taky. OK, tady nic. Kámo, reálně dva megaboxy úplně na nic. To vám, že tady něco bude sedmička, je tam další Stellar Shelly, mega hezký skin, let's go. No a tady teda jsou sami pinisky a player okony, takže to nic zajímavého. Takže to tady bude, máme tady pětečko, ve které máme, OK, nic. Tady už by něco mohlo být, máme sedmičku, let's go. Konečně tady něco bude, kámo, co tady bude, co tam bude, a je tam další Stellar Shelly. Kámo, to jsou tak hezký skin, kámo, já jsem tak spokojený. Co bude tady, máme tady šestku, OK, co tady bude, nic tady není. Kámo, šestka zase fejkos. Prostě super, se nevejkujte mě, tady zase nic není, hej, já jsem bude unlucky, teďkon začíná být. Ani těch 1000 coinů mi nepadá. Další účet ti říká, že bys měla odběr, takže opravdu tady dej. Protože ti dá štěstí v Brawl Stars, a je to pravda, mám tady sedmičku. Prosím, super, se něco dobrýho, a je tam čtyřka, a je tam skin Ademajka, let's go. A tady už jenom nejhorší playerkona a až samé piny. Věřím tomu, kámo, máme tady pětku, ve které máme, OK, nic. Věc se uniká jako velká šance na skin, ale tady taky nic není. Dobře, ale vy můžete mít štěstí, když děláte odběr. Tady je starou, ve které má opik. Au, co? Nový skin, nečíká se z epiky, kámo, to je malá šance. Vidíte, jak jsem vám říkal, když děláte odběr, máte velké štěstí. Další pětka. Tady nic není, OK. Další šestka. OK, mega hezké štěstí skin. A z nějaký pinisy. Další čtyřka, tady nic není, OK, nic. Další šestka, OK, na nový skin, a ještě to svítí jedna. Pojď, a je tam další skin, mega hezký. Kámo, to je tak hezký skin. Když je vidím už po 50, tak jsem mega rád. Dva megaboxy, pětka. Tady už asi nic nebude, mám od OK, je tam něco. Další pětka, a tady nic není, OK. Doufám, že v OnlyStar určitě budu mít štěstí. OK, devítka.
Co, kámo, neříkej mi, že tady padne něco dobrýho. Je tam nový skin, ale prima, what? Let's go, kámo, jako chtěl bych tam popravně nějakého nového brawlera, protože tady opouze se only stardop. Nový brawler, jak o tom mluvím, nová epika, let's go. Hej, já jsem to pojď přivolal, já jsem to reálně přivolal, protože tenhle účet je pouze na stardopy a já jsem rád, že tady padl nějaký skin. Reálně žádný způsob než přes gambling, které mám šanci, že bych ho získal, a jinak jako 1000 coinů, a velmi dobré, opět můžu krásně upgradeovat. A poslední megaboxu je 6. Prosím, brower, no, je tam jenom pouze piny, takže nic zajímavého. Takže to je všechno z těch megaboxů. No a teď jdeme na hlavní opening z megaboxu a stardopu. Takže je to další den, pojďme teď do Brawl Stars a máme tady hlavní část celého openingu. A to je, že nám dali konečně 7 megaboxů a 42 stardopů. No a pojďme první na ty megaboxy a uvidíme, co tam všechno padne, je to můj hlavní účet. Jak vidíte, právě nejsem doma, takže tady můžete slyšet nějakou navigaci a zároveň a teď jdem právě do Albánie, takže to bude velmi dobrý. Teď vám to sestřelá editor, ale teď jdeme pro megaboxy, mám tady 8 gemů a tady teda nic nebude. Takže tohle video čekejte, že budeme rychle okecávat, že to rychle nějak otevřeme, protože jako mám fakt hodně starbu. Zatím tady já OK, můj účet je totálně unlucky. Kámo, chcete něco dobrýho, ne? OK, 1000 blinků, nice. Nice. A ještě 500 kreditů, které jsou mi trošku zbytečný, ale jako zatím jsem docela unlucky, mně přijde, že jsem získal slyšený skiny. Reálně jsem získal všechno, co v tom eventu jde získat a už tady nic nepadá. Co? Jo, aha, já mám na účtě už legendu, ale nový Crow skin, kámo, Crow má, myslím, že akurát mám Mecha skin, takže tenhle mi je trošku zbytečný. No a to byly všechny 7 megaboxů, takže asi vidíte, že už mám všechno asi věci a proto jsem chtěl stardopy a ne megaboxy. Pojďme si pro 42 stardopů, kterých je fakt hodně, takže já to tady budu rychle takhle vyklikat, kámo, doufám, že to co nejdříve udělám. Zatím tady mám sami rarky, kámo, já jsem úplně unlucky, co? What the fuck, proč mi vypadá tady rarky? Já se to nebudu moc obkecovat každý ten stardop, takže vám tady vystřelím vždycky ty nejlepší stardopy. Mythic, je tam nový skin a čeká. Konečně, tady mám další skin. Jdeme dále, kámo, máme epiku. Mythic, let's go, máme tam 1000 kreditů. Kámo, to je na jenom global fame, ale jako blížíme se k Saturnu, máme tady další mythiku, kde máme, ok, 200 pár pointů. Střílili, máme tady další mythiku, 500 coinů. Chtěl by to nějaký skin, kámo, protože z kosmetiky mám velmi dobrou radost. A to je 42 starobů, takže pojďme teďko na další účet. Mythika, 200 kreditů na Leona. A jo, to je novej skin, já vždycky nevím, jak mám brawlera. Máme tady 6, ok, máme tady novej skin. Let's go, Viking Bull, a máme tady další skin. Ok, další skin, docela jsem oskinovaný. Máme tady další skin. Mythika, máme tady Elf Angela, let's go. Mythika, je tam další brawler. Co to je za brawler? Jo, to je gas, co to bylo za zatočení, já jsem úplně confused. Já to teda mám hodně vystříhaný, ale tady padá skoro furt super rky a epiky, takže jenom víte, že pokud tady vidíte furt jenom nejlepší momenty, tak to není kvůli, že jsem lehký, ale prostě furt tady, jo, klikám tady furt na tohle. To je všechno, co teďko dělám. Ok, nice, kámo, máme tady skin. Ok, Mythika, což je nejlepší rarita, co... Mythika další a je tam brawler. Je to super rka, ok, jakože štěstí na super rku je celá velká, ale jako nice, novej brawler se velmi počítá. Další mythika, kámo, zatím tenhle účet byla velmi úspěšně, máme tady gadget. Yes, kámo, konečně tam je legendárka, kámo, konečně, po tak tolik staropek, reálně jsem potřeboval 150 staropů, až teď je tam legendárka, pojď, ok, no zase star powerka, reálně mi tady padají furt star powerky na pinu. A pojď, je tam něco a je tam legendárka. Další brawler, je to tam, Ivetka, tam by něco mohlo být, další skin, 180 gemů, let's go. A máme tady zase 5, máme tady dalšího brawlera, teda skin, další skin, ok, z 5, nečekal jsem, ani jsem to neříkal nic. Legendárka, yes, druhá legendárka v tomhle videu, pojď legendární brawler, pojď, a je tam, ok, stabilka na Edgara, jako nic neříkám. Mythic, ok, máme tady další gadget, zase na to Edgara. Další, co? Druhá legendárka v tohle účtě, cože? Kámo, já jsem laker, pojď něco a je tam konečně skin. Konečně nebýt nejprostě stádu, ve kterém je konečně tenhle novej skin, je mega hezký. Mythika další, Mythika další? Ok, nic. Další mythika? Ok, zase nic. Trojka, dá, je tam hypercharge skin. 0,009%, let's go. Tohle opening fakt rozjíždí další skin. Ok, a ještě nám svítí 4.
je tam další brawler. Je to brawler, jo, je to epika, nice. Jedna epic brawlera, fakt malá šance, takže jsem mega spokojený. Další šestka, další skin. A motyle megaboxy jsou nejlepší, další skin. Pojď něco a je tam další hypercharge. Co? Megaboxy, tak protože tam byly legendárka. Pojď něco. Je tam miletkou další brawler, mytika, yes. Kámo, já jsem nějaký laker. Ty mytiku od sobě. A je tam další brawler. Super RK, ok, nic se budu tomu. Legendárka druhá. Já nejsem takhle legendár jak předtím. A je tam legendárka. Let's go, třetí legendárka v tomhle videu, yes. Sedmičku, pojď, yes, je tam stále všeli. Yes, je tam další šelina. A druhý OG skin. Moc hezky skiny to nejsou, no. 1000 coinů, vidíte? Odebírejte mě a uvidíte mě štěstí. 1000 coinů. Hej, já jsem laker s těma coinama, ani celý opening nepadla, žádný tyhle velké měny. Teď jdeme na star hobby, ve který bych mohl mít taky štěstí jako předchozí účet. Mytika, je tam 500 coinů. Mytika, 500 coinů. Můžeme začít tím mytiky jako nudit, OK, legendárka. Vidíte, Supercell řekl, že jo, teďka ti začali nudit mytiky, jdeme na legendárku, pojď. Je tam nový skin, let's go, tenhle skin není tak drahý, ale je velmi hezký. Další dvě legendárky, kamo, jsem laker, pojď. Je tam nový skin a ten nejhodnostnější skin, co mohl padnout, reálně 5 čistěli, není vůbec hezké, neříkám nic. A jdeme na další megaboxy, mám tady trojku. Tady už by něco mohl taky padnout. 100 gemů, let's go, konečně první gemy, tady mimo počítač, let's go. A další skin. Ze zbytek megaboxu mi padlo úplně hovínko. Mytika? A ok, pina kolta. Mytika? Ok. Já mu barám mi tady hodně mytik, ale rádi mi tady padají prosím gadgety. To je tak nezajímavý mytik. Další megaboxy. Ok, další legendárka. Let's go! Kámo, tohle video se může nazývat, kolik padne legendárek. Kolik je tady epika? Další epika, nice, a další skin. Jak se mi to rozjíždí, kámo, jak se mi to rozjíždí. Já reálně to nejsem ani ready s mýma pocitama. Další semečka, kámo, ten účet. To je ten účet, další konečně. Jiný skin, než mi teď konstatoru padl Mortis, jo. Ok, tyhle megaboxy byly mega dobrý. Jdeme na Starhopy, tam by mohlo být taky legendárka. Tohle jsou fakt ty poctivý Starhopy. Tady vidíte, že tady nepadá skoro nic, jakože to není jako když dávají instantně legendární Starhop. Ale vy tady stejně vidíte ten lepší. Další skin se epika, docela štěstí, kámo. Začíná to menší pauzou, momentálně kvůli se nám chladí mobil v lednice, protože je velké vedro, 45 minut tady natáčím, takže jo, jdeme to vychladit v lednice. Takže webka se schladila momentálně kvůli takový vloger, který takhle bude vlogovat a u toho si jdeme zahrát Brawl Stars, aby ten mobil nebylo teď na sluníčku a aspoň zadu uvidíte, co se tady děje, jo, aspoň tady vidíte Brawl Stars. Pojďme si pro prvních 7 megaboxů, vidíme, co tam padne. Pojďme na to, kámo, doufám, že tady padne něco dobrýho, ale jako nevím, jak budu já se, když tady držím mobil, kámo, to, ale jo, pojďme pro to. Mám tady zatím sami pětky a yes, další skin. Pojď něco dobrýho, mám tady zase trojku, kámo, zatím se docela unlucky. Možná by to chtělo nějaký nový skin, zase trojčka. Něco ještě, pojď. Kámo, mě reálně bolí strašně levá ruka, kámo, to je extrém. Testka, let's go, pojď něco, a je tam konečně nový brawler. Je tam mytika, let's go, kámo, já jsem laker reálně. Nice, jsem mega spokojený. Mohli to bylo všechno z těch megaboxů, a teď jdeme na tu hlavní část, co se Starhopy. Tenhle účet je hlavně o Starhopek, takže doufám, že v něch padne něco dobrýho. Chtěl by to nějakou novou brawlera, nějaký nový koníčky, abych aspoň co nejvíce upgradeoval. Normálně bych to klikal všema rukama, ale teď klikám tady jednou rukou, takže to je docela challenge. Oh, to je challenge, kámo, to je reálně challenge jenom. Hej, zatím mi padají jenom epiky a nějaký starérky, kámo. Já ani nevidíte, tak už teď držím tak 2 minuty tady mobil. A tady další pin, kámo, já ráním nechci žádné kosmetiky, ráním mi ty kosmetiky tam štvou. Prosím, Supercell, nějakou novou brawlera, legendárku třeba. A ok, mytika, konečně dobrý opět coinu. A ok, už je otevřené upro a další 200 pár pointů. Ty jo, ale hezké vedro, kámo, my ještě jdeme do Albánie, by the way, takže těšte se z toho nějaká další videjka z toho budou. Bude z toho vlogísek, bude z toho Brawl Stars nějaké videjka, pár víc nikdy natočím. Uvidíme, co se ženou vymyslí, takže mějte jde odběr, aby ti to doteklo a poslední Starhopy za náma. To znamená, že jsem otevřel všechny Starhopy, takže všichni tady dejte like, odběr se zvonečkem, aby ti to doteklo další Brawl Stars videa, jak jsem říkal, bude tady spoustu speciálních videí. Takže to vaše zrma, váš mi tě pomůžeš. Mějte se krásně u nějakou další videjka. Čus.